Palác ze skla a cena za zlatý prach. Na malém ostrově uprostřed digitálního moře stál skleněný palác princ. Nebyl to král, byl to bavič. Každý den stál na balkoně a házel do davu pod sebou úsměvy. Lidé mu za to z loděk posílali mince, které se v letu měnily v barevné konfety. V paláci s ním žila jen jeho matka, o kterou se staral. Před rokem k jeho břehům připlula poutnice. Tehdy byl palác ještě jen malou chatrčí. Poutnice mu pomáhala nosit kameny na základy, čistila sklo, aby se lesklo. A v noci, když dav odplul, seděli spolu na prahu a on jí vyprávěl o svých strachách. Nebyla to láska muže a ženy, bylo to posvátné spojenectví. Poutnice pro něj pletla sítě, do kterých chytal pozornost světa. A nic za to nechtěla. Jen to, aby zůstal tím upřímným chlapcem, kterého poznala. Pak se na obzoru objevila zlatá bárka a na ní cizinka. S každou truhlou zlatého prachu, kterou vysypala pod balkon, se svět začal měnit. Cizinka nebyla jen bohatá, byla hladová pomoci. Kdykoliv se princ pokusil věnovat čas poutnici, cizinka náhle onemocnila. Začala tvrdit, že její krev tuhne v led a že jen pozornost jí drží při životě. Ale nechtěla jen pozornost princovu. Potřebovala i poutnici. Neustále ji zatahovala do svých dramat. Vyprávěla jí o svých bolestech a slabostech, jen aby poutnice nemohla v klidu stát po boku prince. Cizinka byla jako černá díra, která musela pohltit světlo všech v místnosti. Poutnice se začala ztrácet. Možná už nejsem dost, šeptala si, když sledovala ten zlatý cirkus. Cítila vinu za to, že nedokáže posílat truhly zlata a trápila se pocitem, že selhává jako přítelkyně. Když už se jí podařilo dostat se k princi blíž, cizinka okamžitě udeřila s novou tragédií, aby poutnici odvedla pryč. Když se poutnice pokusila s princem mluvit o tom, jak se věci mění, přišel střet. Už se spolu nesmějeme, řekla tiše. Princ se na ní obořil. Ty jen žárlíš, nechceš vidět můj úspěch. Cizinka mi dává křílka, zatímco ty mi připomínáš jen hlínu. Jsi sobecká, že jí nepřeješ, když tak trpí. Poutnice tehdy skoro uvěřila, že je skutečně tou zlou, která kazí štěstí druhých. Ale pak přišel den, kdy lži cizinky začaly přetékat. Poutnice sebrala poslední zbytky sil a přinesla princi mapu všech jejich klamů. Ukázala mu, že ledová krev je jen divadlo a ty nemoci jsou jen závoj utkaný z prachu. Princ seděl v trůním sále obklopen kupami zlata. Díval se na důkazy a jeho ramena poklesla. Já vím, zašeptal tak tiše, že ho skoro nebylo slyšet. Poutnici se zastavilo srdce. Ty to víš? Víš, že tě klame? Vím, že v jejich slovech je víc stínu než světla, přiznal princ a poprvé se jí podíval do očí. Vím, že ty jsi ta, která pro mě udělala hodně a snažíš se mě chránit. Tak proč? Proč mě necháváš odcházet a ji si držíš u těla? Princ se podíval na hromady zlatého prachu všude kolem. Protože bez ní tenhle palác zhasne. Pravda je sice čistá, poutnice, ale pravda nestaví věže. Potřebuji její dary víc, než potřebuji tvou ochranu. Potřebuji ten pocit, že jsem vysoko, i kdyby to bylo jen na hromadě lží. Poutnice pocítila v hrudi mrazivé prázdno. Už v sobě nehledala chybu. Vina se rozplynula a nahradil ji smutek za člověka, kterým kdysi byl. Pochopila, že on o její ochranu nestojí, pokud by ho měla stát jedinou zlatou minci. S Bohem, princi, řekla a naposledy pohladila skleněnou stěnu paláce. Tvé zlato tě sice nasytí, ale v noci ti v tomhle domě lží bude strašná zima. Nasedla do své loďky a odplula zpět do širého moře. Neohlédla se. Ne proto, že by ho přestala mít ráda, ale proto, že pochopila, že zachránit někoho, kdo svou svobodu dobrovolně prodal za zlatý prach, není v silách žádného přítele.